Dostal jsi pokutu 1000 euro za to, že jsi zveřejnil svůj hlasovací lístek, že jsi nevolil Merkelovou. Tak co si o to myslíš? Tak to byl hodně důležitý den v dějinách Německa. Byla volena kancléřka a každý z nás měl možnost vyjádřit buď ano, tuhle kancléřku podporuji, anebo ne, jsem proti. U mě to bylo jasné, že toto není moje kancléřka, takže jsem to udělal. Kdyby jsi volil a zveřejnil, že jsi ji volil, myslíš, že by ti dali pokutu za to, že jsi ten lístek zveřejnil? No tak to se stalo, to jeden poslanec z CDU právě udělal, vyfotil svoji volební kartu, napsal k tomu, že ano, že bude kancléřku volit, žádnou pokutu nedostal. I z té výše té pokuty je vidět, že jsem měl být exemplárně potrestán. Ano, já jsem ohlásil, že peníze věnuji na charitativní účely, na Facebooku jsem okamžitě odstartoval taky sbírku, každý se může podílet. Už teď se sešlo dalších 3000 eur, já sám tu částku zdvojnásobím, takže jsem tam dal dalších 3000 eur na tu sbírku a ty peníze věnujeme obětem Merkelové politiky, obětem z Breitscheidplatzu. Teďka teda se stala z Merkelové zase kancelářka už po čtvrté, tak co čeká Německo? Německo očekává samozřejmě další stagnace. Ta velká koalice už v minulých 4 letech ukázala, že neposouvá tu zemi jak dopředu. A v zahraniční politice bude docházet k dalším problémům, k dalšímu prohlubování krize EU, k dalšímu prohloubení krize migrační a k dalšímu nátlaku na naše evropské partnery, k dalšímu vydírání hlavně středoevropských zemí, aby přijímali migranty, které v podstatě nikdo přijímat nechce a ti migranti taky nechcou být přerozdělováni. Takže k těm dalším nesmyslným krokům, které už podnikali v minulých letech. Super, díky, pane. Díky.